Žijeme v období toxického nadbytku, řekl před třemi lety a nadbytek v žádném společenství podle něj nevede k rozvoji, ale k degeneraci. Čím víc toho získáme, za menší úsilí, tím méně se snažíme. Aktivujeme náš organismus a ten pak začíná lenivět a degenerovat. Čím větší uspokojení potřeb, tím menší motivace k čemukoliv říká. Profesor Radek Táček, klinický psycholog, můj dnešního host, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu přeje Barboda Tachecín. Osobnost plus. Tak, pane profesore, nejprve, jak si vysvětlujete, že ta dnešní západní společnost, která je v tom toxickém nadbytku, tak zrychlila vývoj? Proti předchozím všem vývojům na tu nejvyšší zatím dosaženou rychlost. A mám teď na mysli nové technologie, nové biotechnologie, nové stále nové objevy, technologie médií a tak dále, vakcíny, umělá inteligence. A teď mi řekněte, jestli takhle je nás degenerovaná společnost? To je velmi dobrá otázka. Musíme asi oddělit společnost a jedince, protože nositelem toho vývoje je společnost, která bez pochyby se nějakým způsobem vyvíjí. Máme celou řadu vynálezů a pokroku, ale ten jedinec, tedy člověk, který stojí v té základně, se nevyvíjí tak rychle, jako se vyvíjí společnost, jako se vyvíjí ta poznatková základna, protože my jsme prostě nějakým způsobem evolučně naprogramováni, máme nějakou evoluční kapacitu a na tu prostě nejsme schopni reagovat v tom kontextu vývoje. Jasně, ale když tedy ta vaše teze, která mm -hmm. není nová, ono? tak ale když říkáte, že nevede nadbytek k rozvoji, ale k degeneraci, tak mluvíte o O jednotlivých lidech. A ti zbylí lidi zdegenerovaní nejsou v nadbytku. O jednotlivých lidech, <laughs> o lidech jako takových. Jasně, jasně. Kdy si myslíte, že západní společnost začala žít v nadbytku? A podle čeho vlastně určujete tak teď od této chvíle, žije v nadbytku? <laughs> Tak já si myslím, že v historických kontextech se musíme dívat především na přelom druhé světové války, kdy docházelo k tomu největšímu společenskému, vědeckému a vývoji a vlastně tím cílem té existence člověka nebylo už pouze přežít, tak jako to bylo v těch minulých obdobích, ale bylo to vlastně získat čím větší blaho, tím lépe. A to je takový hlavní motiv, si myslím, že dnešní existence a toho, o co se snažíme. No a, a proč? Mohu do toho vstoupit učině. a jenom se ptám. To znamená, že západní země ano. byly v té době motivovány k maximálnímu úspěchu ano. a ten se začal tlumit tím, že najednou začali mít nadbytek? A... Tak jaký úspěch myslíte? Já si myslím, že ten úspěch vedl k dalšímu vývoji jednoznačně a jakékoliv vynálezy a nálezy vedou zase k dalšímu a exponenciálnímu růstu. Nicméně otázka, jak na to dovede člověk reagovat jako individualita, protože my máme nějakou geneticky danou kapacitu a můžeme to přirovnat k ledničce. Prostě když máte přeplněnou ledničku, tak máte taky velmi omezenou kapacitu toho, co sníte. Úplně obdobně je to s tím, co dovedeme jako lidé konzumovat z hlediska dalších. Ale je zajímavé, že to tady neplatí, ano, takhle když to vysvětlíte na jednom člověku, tak jistě, uh -huh. ale pro tu celou společnost to uh, neplatí. Neplatí, že když je společnost chudší, řekněme, takže lépe motivovaná, uh -huh. K úspěchům než společnost bohatší. Tak to asi není, nebo je? A tak to jednoznačně není, když ta motivace u většiny lidí souvisí s tím, jak se mám. Čím se mám lépe, tím můžu mít menší motivaci k tomu se snažit o další. Proto je třeba v současné době minimálně v tom vědeckém, ale podnikatelském světě velký úspěch v oblastech, jako je Čína, Indie, protože to jsou lidi, kteří se opravdu snaží. A pozorujeme to, nebo já to pozoruji třeba na nárůstu počtu vědeckých článků, kdy časopisy, které do té doby, nebo do relativně nedávné doby, publikovaly především evropské a americké články a nálezy, jasně, jasně. tak v současné době jsou doslova zaplaveny indickými, čínskými, pákistánskými články. A čili to jsou, ano, když jste tlustý, tak se rychle hubne, to je tenhle příměr a někdo, kdo je hubený, tak už hubne mnohem, mnohem hůře, ale co z toho všeho vlastně pro ty společnosti vyplývá, že konstatujete, že by bylo lepší, kdyby byli chučí? Tohle Tohle říkáte? A to určitě neříkám. A já si myslím, že toho, čeho jsme dosáhli, bychom se neměli vzdávat. A je vždycky rozdíl mezi tím, tou individualitou jednoho člověka a společností, protože... A společnost nebo jakákoliv sociální skupina není pouze součtem jednotlivých osobností, ale je to vždycky entita, která má nějakou vlastní charakteristiku. A tady musíme přemýšlet tedy každý z nás za, za svůj život a snažit se o to, abychom užívali všechny vynálezy a technologie, které máme k dispozici s mírou aby s nám zůstala stále nějaká kapacita k rozvoji. A jak tahle vaše teorie zapadá do toho, že se zvyšuje počet lidí, kteří žijou v chudobě v západní společnosti? A v Česku také, mimochodem. Tak to je více sociologická otázka, nicméně je to to o tom, že prostě většinu, a většinu bohatství naší společnosti vlastní pouze malá skupina osob a ty nůžky se prostě rozevírají. Ta, to bohatství má tendenci kumulovat se opět k bohatství. A, a... Jenom když jste říkal, že to platí pro lidi, tak jestli ti lidé, kteří hmm. žijí třeba v Češku pod hranicí životního minima, tak jestli se vám zdají více motivovaní. Uh, nejsou. Samozřejmě. <laughs> Bohužel. Teď jsem má A uh, Teď no. mě zkoušíte, uh, ne je to v pořádku. Uh, je to takové dvojsečné. A uh, té nejlepší motivaci dosahujeme, když jsme přibližně někdy ve středu. To znamená, nemáme toho ani moc ani málo, protože chudoba obecně vede k nižší motivaci, nižšímu vzdělání. A je to prostě paralizující stav. Hmm. To znamená, dostat se z té šedé zóny. Uh, chudby je velmi obtížné a uh, jestliže jsme v té střední zóně, kdy stále máme a nějaký motiv něčeho dosahovat, tak je pravděpodobné, že se dostaneme vzhledem k té naší startovní linii nejdál. Říká profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, dnešní host osobnosti Plus. Současný, teď vás cituju, současný výzkum v biologii, chemii, fyzice, ale i v astronomii ukazuje, že svůj přístup k realitě budeme muset pravděpodobně v dohledné době redefinovat. Řekl jste. Ano. A já se ptám, co je špatné na, té, na tom našem dnešním přístupu k realitě? Tak nemůžeme říct, že to je špatné. To, co přinášejí vědní obory prakticky ve všech oblastech, které moderní, svět, moderní věda nabízí, tak se ukazuje, že ta realita je možná jiná, než si prostě vůbec myslíme. A je to o tom, abychom to predefinovali postupně s těmi poznatky, které získáváme. Tak teď jsem trochu zmatená, se musím... Hm se musím přiznat, protože jsem strávila víc než rok vysílání svědcem panem profesorem Konvalinkou, tak vím, jak vždycky lpěl na tom, aby to, on tomu říkám, evidence-based medicine nebo science, a čili postaveno na faktech, jako úplně jako nespochybnitelných faktech. Tak co je na tom špatně? A možná to, že neexistují nespochybnitelná fakta. Evidence-based přístup je naprosto v pořádku, ale vždycky se musíme ptát o tom, co je ta evidence. A ta evidence není důkaz v pravém smyslu slova, že to tak je, ale je to výstup nějakého statistického postupu, nějaké vědecké metodologie, která odráží pouze to, co zkoumáme a jak to zkoumáme. Dal bych to na příkladu třeba zkoumání vesmíru. Kdy ty moderní technologie ukazují, že to, co pozorujeme ve vesmíru, je pouze malá část toho celku. Yes. To znamená, jsou to třeba 3 nebo 5 z celého vesmíru. A na základě 3 nebo 5 prostě nemůžeme usuzovat, že tak vypadá celek úplně obdobné je to s mozkem, kdy jsme si mysleli, že mozek nějakým způsobem funguje. V současné době dochází k redefinici toho, jakým způsobem mozek funguje, zpracovává informace a generuje vědomí. A my stále jedeme v těch starých zajetých kolejích té domněnky o tom, že mozek funguje nějakým způsobem lineárně, předvídatelně, hmm. ale tak tomu prostě není. Ale domníval jsem se, že skutečná věda eh, tak opravuje jakékoliv své závěry nabíráním nových dat, nových zkušeností, mohou se změnit ty postoje, ale v době, kdy se ty postoje na základě té evidence, důkazů, dělají, tak v tu chvíli víc informací prostě není. A vy říkáte, jakoby vykašleme se na to a počkejme, až to budeme znát celé? A to určitě ne. Jenom musíme mít pokoru a to, co říkám, aby jsme měli pokoru před těmi důkazy. Protože někdy jako věci klameme a přesně tak, jak říkáte, že a, přesvědčujeme veřejnost, že se jedná o důkaz, ale ono je to pouze malý střípek z té velké reality. Úplně a, Takový nejvýraznější příklad je v medicíně, která v současné době pracuje na tom paradigmatu evidence-based, tedy na důkazech založené medicíny. Nabízí vám, že tady ty léky jsou evidence-based, tady ten postup je evidence-based. Nicméně je to evidence-based pouze proto, že se někdo rozhodl zkoumat určitou chemickou látku nebo určitý postup, ale nic jiného. Takže řekneme, že třeba psychoterapie není tak silná z hlediska důkazů, jakožto třeba léky. Ale to je jenom proto, že k těm lékům existuje víc se studií. To znamená, je to velmi klamný a rozumím, nejistý důkaz. Rozumím, ale v okamžiku, jak od vás zazněla ta dvě slovíčka malý střípek, tak mě napadlo, že my přece nikdy obrazně řečeno jako lidstvo nebudeme dál než u malého střípku. To je z podstaty věci, nelze být dál. To je absolutní pravda. A to, Takže... co říkám a opakuju, mějme jenom pokoru před tím, že to, co víme, prostě není dostatečné. Zatím. Řekl jste, a teď se jenom tematicky mírně posunuji, že útěk k iracionálním pohledům na svět, což je to, co se dnes docela často děje, jsou, to je přirozená odpověď na život v přeracionalizovaném světě. Ano. A teď já se ptám. Iracionální pohledy byly přece v každé společnosti. Ano. E, I ve společnosti, která nebyla přeracionalizovaná, tak nebo se vám zdá, že dnes je těch iracionálních pohledů relativně víc než bylo ve středověku. Já nevím, tam jsem. To určitě ne těch iracionálních pohledů, jak říkáte, bylo vždycky mnoho, a je to v podstatě přirozená tendence lidského organismu, když nemám dostatek důkazů nebo té racionality utíkám k něčemu iracionálnímu. Tohle byla spíše reakce na to, že celá řada lidí se v současné době, a zvláště tedy v posledních letech, v souvislosti s COVIDem, velkými společenskými změnami. Tak se diví nad tím, že lidé těm iracionálním pocitům nebo myšlenkám propadají. A já jsem tady v tom kontextu pouze říkal, že a ten útěk k té iracionalitě je tehdy, když těch racionálních argumentů, ve kterých se nevyznáme přes příliš, a pak mám prostě tendenci věřit něčemu, co je mi emočně blízké a třeba není úplně rozumově a Ale tím, že jsem řekla za vašeho souhlasu, že iracionální pohledy byly vždy, mm -hmm. i když Racionální pohledy ve společnosti nebyly nijak rozvinuté. Vemte si ten středověk, třeba. Určitě. Tak eh, otázka zní jenom, jestli jste se strefil do té příčiny, když říkáte to, co říkáte. Ano, mělo tam být uvedeno mimo jiné. Nicméně tu iracionalitu posuzujeme také a. Tím do úrovní dosažené, dosaženého vědění. To znamená, ve středověku lidé úplně nedovedli rozpoznat, co je racionální, co je iracionální, protože žádnou poznatkovou základnu neměli, tak jako máme v současné době. V současné době můžeme nějakým způsobem hodnotit, to je racionální, to je iracionální. A podívejte se na diskuzi v médiích ohledně dezinformací, kdy se spousta lidí podivuje, proč ty lidi věří. Tak jako nesmyslným informacím. A ta odpověď je jedna z těch možných je právě v tomto smyslu. Z pohledu psychologa jeví se vám jako rozumnější se snažit nějak ve společnosti iracionální pohledy eliminovat nebo zmenšovat jejich množství, anebo se na to, jak se hezky česky říká, prostě vykašlat s tím, že byli vždy a budou vždy. Byli vždy a budou vždy. A jak by řekl Verich, proti blbosti se musí bojovat, ale nedá se vyhrát. Podobné je to s iracionalitou. Já myslím, že v naší společnosti se nesmíme vzdát toho, abychom vytvářeli nějakou racionální poznatkou základnu a informovali o ní a kohokoliv je možné. Ale zároveň si musíme být vědomi, že jestliže člověk nebo společnost klouzává k tendenci nějakým způsobem iracionálně uvažovat, tak je to prostě přirozené. A čím více té iracionality máme, tím více musíme informovat racionálně. Jasně, ale um, totiž máte pocit, že ta souvislost mezi tím, jak se snažíme šířit racionální informace a kolik je iracionálně uvažujících lidí, že je opravdu přímá. Nemáte ten pocit, že vlastně um, někdo kdo um, řekněme, hlásá um, nesmysly, takže prostě by to dělal bez ohledu na to, kolik faktických správných informací kolem něj pluje. Víte, jak to myslím? Určitě, máte má absolutní pravdu a jenom zopakuji, a té iracionalitě se nemůžeme divit, je to něco, co je velmi přirozené z hlediska člověka, a je těžké proti ní bojovat a proto je důležité vytvářet prostě množiny informací, které budou racionální, ověřené, ke kterým si ten člověk může nějakým způsobem šáhnout, protože sklouznutí k racionálnímu myšlení také souvisí s tím, jakou autoritu uznávám. A tady velmi často hlasatelé i racionálních informací, nepravd, a můžou mít větší autoritu, protože lépe brnkají na emoce, než ti, kteří hlásají ty suché vědecké informace. A v ten moment je to pro ně nástroj k něčemu. To, Jasně, ale mě by docela zajímalo, jestli jste zažil přerod iracionálního člověka v člověka racionálního, jestli to vůbec je možné po té Určitě. psychologické straně. Určitě je to možné. Takových případů jsem viděl celou řadu. A, kdy A na by... co zabrali? A většinou ta cesta od iracionality k racionalitě vede přes emoce. To je náš základní prostředek, za který musíme pracovat. A je to také u té autoritě. To znamená, jestliže člověk vnímá, že mu určité informace předáváte, měníte, jako určitá autorita, která s ním má třeba určitou empatii, od které cítí třeba soucit, tak bude jistě větší tendence k tomu přerodu, než když na ty lidi budeme útočit, vy přemýšlíte racionálně, s tou hloupí, poslouchejte nás. Říká profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, který je dnešním hostem Osobnosti Plus a já jsem tomu ráda. Chci vám říct, pane profesore, jenom takový humorný zážitek, že jsem si udělala podle vašeho návodu Test A zajímalo mě, jestli jsem slušný člověk anebo hater, mm -hmm. protože vy to definujete tak, že eh, eh, zatímco slušné lidi konflikt vysiluje a nedělá jim dobře, psychopaty a hatry naopak posiluje, řekl jste. Ano. A když jsem zjistila, že každá sebe menší hádka mě totálně vysílí, <laughs> mrzí, tak jsem dospěla k názoru, že mohu říkat, že podle profesora ptáčka jsem slušný člověk. Ano, můžete, můžete, a zároveň můžete dodat, že jsem takový běžný neurotik. <laughs> ano, to je možné. Nemůže být podle vás někdy, ale sám konflikt, a touha vyvolat konflikt vlastně na něčím jiným, než tím, jak vy říkáte, hejtrovstvím. Protože já teď narážím na to, že znám spoustu lidí, kteří um, jakoby se chtějí hádat, ale o nějakých ideových věcech, protože vědí, že ta hádka, při které musí přemýšlet a protiargumentovat, takže vlastně nutí přemýšlet a to je baví. Tak, takovéhle hádky jsou v pohodě? No, naprosto, takové mě taky baví. A jenom okolí proto nemá úplně pochopení a někdy si myslíš, že jsem bezcitný psychopat. Ale jde o ty informace. Určitě ta psychopatie, hejtroství, cokoliv osobnosti negativního, je jeden ze faktorů, proč se hádáme a vyvoláváme hmm, hádky. Hmm, hmm, hmm. Jinak samozřejmě ten nejčastější motiv jsou prostě emoce, nějaká kognitivní disonance, to znamená rozpor mezi dvěmi informacemi, hmm. se kterými pracuji. Takže těch motivů je celá řada a někdy ty hádky jsou velmi prospešné. A, co, jsou, co je to za lidi? kteří prostě hromadně třeba na sociálních sítích útočí, ale opravdu čistě útočí, prostě nechtějí diskuzi, chtějí, aby to zaznělo v tom hmm. veřejném prostoru. To jsou ti hejtři. A to můžou být ti hejtři a nicméně myslím si, že většina z nich nemá takové ty skutečné psychopatické rysy a jsou to pouze tady bych použil neodbornou terminologii primitovové, kteří se nechají strhnout davem protože mají nějaké své vlastní neřešené problémy. a Velmi často, když jsem se setkal třeba s pachateli a takovéhle anonymní trestné činnosti, která byla třeba i závažná a která měla ten, ten nenávistný podtext, tak když jste toho člověka pak viděli v tom reálu, tak to byl relativně utápnutý, slušně vypadající člověk, který měl třeba velkou a velký balík problémů ve svém osobním životě. Takže to Čili je... bychom je měli jako většinu, neříkám, že to musí platit pro každého jednotlivce, ale jako většinu bychom vlastně je měli litovat a chápat? A, tak ano, a v zásadě bychom je měli a, litovat, a pochopit psychologického hlediska je také umíme, ale to neznamená, že bychom je měli omlouvat, protože každý stále má nějakou osobní odpovědnost a, a ta je asi klíčová v naší společnosti. Nemohou ti hejtři být také lidé, kteří prostě jenom zažívají tam no chvíli? Myslím, mají třeba nějaký nával deprese nebo no, něco takového. To, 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 to je to, o čem mluvím. A že vlastně to hejtrovství a, a ta nenávist je zástupný problém a že si tím řeším své vlastní problémy nikoli tu věc, o které a třeba jako píšu nějaké komentáře. Ale z toho, co říkáte, pane profesore, to vypadá, že vlastně hejtři by mohli být docela snadno léčitelní vyléčením té podstaty, nebo ne? A, tak jedná se o... Iracionální, emocionální, tedy ty nejhlubší složky lidské osobnosti, mm -hmm. a kdy zase v průběhu lidských dějin nebylo o tom napsáno mnoho knížek. DAV poskytuje to nejbezpečnější místo pro to, abychom ventilovali své vlastní problémy, abychom si léčili vlastní bolístky. To znamená, a, ano, je to léčitelné, ale je to léčitelné tak pouze tak, že vytáhneme vždycky toho jednotlivého člověka mm. z toho davu a s ním si popovídáme. Řekneme mu, že to je špatně, že jo na druhou stranu chápeme a pomůžeme mu s řešením toho konkrétního problému. A to se nám prostě nikdy nepodaří na té populační úrovni. Takže musíme spíš v naší společnosti vytvářet takové platformy, které to prostě neumožní. Znamená to, že se tak často skrývají hejtři prostě v tom davu, v té anonymitě nějaké. Znamená to, že v hloubi duši vědí, že to prostě není to pravé, co by měli dělat? A možná ze začátku, ale DAV rozpouští a doslova rozpouští naší odpovědnost a naší osobnost. To znamená, chováme se úplně jako nikdo jiný, než bychom se chovali v běžném světě. Takže ze začátku si můžeme uvědomit, aha, to bych asi neměl, ale v tom stržení DAVem se z nás stává pouze součást toho davu, což je ten větší celek, který má jiné vlastnosti, než já mám. A celá řada lidí, když jsem třeba posuzoval a i osoby, které byly začeny v souvislosti s výtržnostmi na, na, na demonstracích, a konfrontoval jsem je třeba s videem, které o nich bylo natočeno policií České republiky, tak oni říkali, já si vůbec nepoznávám, já vůbec nevím, co se to dělo v tu chvíli. To znamená, tam nedochází k racionálním, os k racionálním rozhodnutím, ale aktivují se naše iracionální složky, které jsou možná nějakým způsobem geneticky dané, že prostě když jsem v davu, tak 80% z nás minimálně bude mít tendenci se tomu davu přizpůsobit. A není to racionální rozhodnutí. To je docela děsivé, co říkáte. To je děsivé, ale je to, myslím si, že v dnešní době poměrně dobře empiricky podpořený nález, který je těžko zpochybnitelný. Zajímalo by mě, jestli stejnou měrou máte mezi svými klienty hejtry i oběti těch hejtrů, nebo těch obětí je mnohem víc. Uh, tak já tady s tou skupinou úplně nepracuji, takže nemůžu říct uh, o tom, uh, jaký jsou moji klienti. Uh, nicméně myslím si, to, myslím si, že těch um, obětí těch hejtrů bude tak uh, 50 na 50. a uh, Těžko říct, koho je více. Nicméně každý hejtr má bez pochyby svůj oběť. Uh, tak. No, vzhledem k tomu, že každá oběť má zhruba tak tisíce hejtrů, <laughs> tak by člověk <laughs> předpokládal, že těch hejtrů bude víc. Já, je to možné, ale nevím, tady bych si věděl, nekla... co doporučujete, nebo co byste doporučil obětem. Prostě televizní hvězda přijde domů, podívá se na sociální síť, kterou používá, zjistí, že tam má desítky a desítky zprostěren. Co byste jí doporučil? Nečíst. Absolutně. Uh, televizní hvězdy a obecně hvězdy to mají samozřejmě těžší, než uh, je běžný občan, který je vystaven tomu hejtování, možná ze strany svého kolegy, pracovního kolektivu, spolužáků. Tam je to něco jiného. Uh, to hejtování, respektive šikana u těch osobností, které jsou veřejně známé, tak je nejdůležitější nečíst, jestliže si nejsem jistý, že to unesu. Profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, byl dnešním hostem osobnosti Plus. Děkuji za to. Já také děkuji a přeji hezký den. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí.